ahoj holky, nevím tady Anička a Terka? Ne. A nevíte, kde jsou? Oni jedou někam vlakem. Jsem si za váma. Jo, Proč? a jak se vás jmenuješ? Já jsem Tina. Jo, Terka. Jaká moc chutná, ne? No, já mám být za chvíli doma. Já tady budu jenom chvíli. A proč je jste na rodiče, ne do prdele? Co ti může chodit prdé, ti může rodiče? Když já se musím učit. Když se naučím, stejně ti je to k hovnu, vyděláš s drogama, ne? No, dej si. Co to je droga? Droga? To je tohle, dej si. To je hnus. Proč to děláte? Je to na nervy? A co to by se stalo, že jsi tak uvrečená? A co máš s rukou? Mamka mi nedala a zkusila jsem to říznout pilníkem. Pilníkem? To je rovnou dělečku, ne? Já vím, že na holka. Jo no, a co jsi zač, kam chodíš na školu? Já chodím na německé zemské gymnázium. Co to je? Soukromý gymto. Trošku zazabaná jsi asi, ne? Kouřila jsi někdy, šukala, šla si z domu a měla jsi nějakýho kluka? No, ne. A měla jsi nějakýho šukáče, jakýže kluka? Ne. Nikdo nechce. A proč? Tak se změníme. Změníme, jo? Fajn. Říkali si to trapný psako, nebo co to je? Ty máš po babičce? To jsem dostala od strejdy. Odešel od strejdy. Máš tu nějaký rozbitý, ne? Když tě to šlunzala. A ne, ty za $30. Kolik to ještě chceš? No, nějak 600, ale to je to nejlevnější, co doma mám. Mám to jenom na věc. Můj strejda lítá letadlem. Jsi sexy, jsi šukala? Ne. Dovezl někdy, abych s ním šla. Víš co, kolik mu je? 20, jmenuje se Vojta. Máš, co to máš? Máš vši? Ne. Ty jsi ale hovado. To byl šampon od Calvina Kleina. Co to je? Calvin Klein je značka, světová módní návrhářská. Tak jak může mít šampon? Úplně normálně. A i voňavky má všechno. A máš nějakou? Mohli bychom ji prodat a koupit za to drogy třeba? Nebo trávu. Co to je tráva? Jako trávu. Té máme plno doma na zahradě. Máš, myslíš, Špatnou. jo, no jo. Co to je tráva? Máš ty? Jo. Dáš si s náma? Můžu to zkusit. Ukaž. Au, ty blbá. Je blbě. A z čeho? Dáme další kolo? Jo, začínám. Je to lepší? Co jdeš na rodiče? Jo. Bolí. Máš dobrý nohy, odkud máš žabky, můžeme je prodat. Ne, ty jsou od cesty za 10 000. To bychom měli hodně čogu. Jakých čogů? To Jak to neznáš. začala nazývat? Co jointy? Ježíš, tak znáš to, ne? Musím jít zítra Ne, nikam nechod. Vláznem si. Vláznem si. Zítra přijdu. Jo, Někde. fajn, Čau. ahoj.
O 10 dní později. Ahoj, holky. Ježiš, já mám do toho myslíka ze včery. Dej mi jedno. Já. Ježiš, děkuji. A mě taky. Já ti dám půl. Mám jít málo, musím šetřit. Už mám jenom nějaký... No, musím šetřit, necháme tu jedno. No, tak jedno. Mám už jen 10 korun, ty vole. Víš, že to si nekopím ani trávu, piča. No to ne, vole. Rodiče jsou mi tak uprdele, dneska jsme u tebe, ne? Nebo pod tím mostem s tím Alexem a tak. Jo, ty Rukama. jsme, že? Hej, my tady se dlouho nemrdala, asi na před 2 hodinama. No hrůza. Hej, Jo, a další. Všechno uprdele. chceš? Jasně. Uleva. Co se stalo? Co ti je? Hej, slyšíš mě? V pohodě, sedni si. Jde. Na. Já jsem vás ráda. Dívej, je celá od krve. Ježiši. Co jsi dělala? Ne! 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 Když mi, tak ona taky. Vy jste vtipnej, když umírá. Když ona, tak my taky. Ještě tento večer byly holky v nemocnici a obě dvě zemřely. Všechny 3, protože se řezali a dál to nešlo. Takže byli v nemocnici a nikdy se s tímhle nezačínejte, protože dopadnete přesně jako oni.